To je největší a to je to Tak Kimičku, kde jsme? Tak tady jsme na nějakém ostrově, posledním ze čtyř, ale bohužel už si nepamatuju jméno, ale tady je nejlepší místo, kde se dá plavat a relaxovat. Máme tady hodinu a půl pauzu, tak jsem zvědavá, jaké tady bude moře. Jsou tady takové starobylé domy, vstup je 100 000 domů, což je docela drahý, ale je tam vstup tady na tenhle ten areál, sprcha, nějaké místo, kam se dává věci a pláž. Tak Jimčku, zahraj nám něco. No, nevím co. Zajímavé je, že jsou ty kameny normálně hrací. No, pěkný, pěkný.